Takže ahoj, já jsem u tohohle videa a tohle video je Let's Play s Aliciou online. Je to teda hrdíte do závody a tak. Tohle je můj kůň. Vím, vypadá divně, ale to je jedno. No, a teď vám řeknu, jak se to ovládá, takže skáče se Y-em. Když chcete jet, tak musíte držet šipku dopředu. Zatáčí se prostě normálně šipkama. Shiftem je prudká zatáčka, tady tahle. A jezdíte tady různý tréninky, racy a tak dále. Nevím přesně, jako jak bych to měla nazvat, ale prostě tady jezdíte závody a tak. Takže takhle. Teda měli byste narazit tady do těch ovcí, za ně dostáváte peníze. A jak, když máte nějaký kouzla v nějakém rejsu, tak dáte X-ku, abyste to kouzlo mohli použít. A teda fakt je to celkem prostě, no já jsem to ze začátku strašně nechápala, takže takhle. Zatím se to pořád ještě učím. Takže neslibuju nic. A tohle je prostě první díl Let's Play, protože fakt jako nikdo s Alicí online, skoro nikdo z České republiky nenatáčí nějaký ty Let's Play, takže viděla jsem jenom jednu holku, jo, takže tak je tak. Jinak, já nevím. Prostě tady máte horse cage, nebo care, nebo já nevím. To ještě nemám otevřený. Tady máte hru. Tady máte trénink, tutorial a race. Shop, to je obchod. Items, to je oblečení nebo výbava. Jo. Tam nic není ještě. Pak tu máme koně. To je asi ten jezdec, nevím. Komunita, zprávy, když něco nevíte, asi nějak, nevím, co to je. To mi nejde spustit. A tady máte prostě nastavení. Jo a tady do toho portálu, tak tam já nesmím, mně se tam potom ukáže bílá obrazovka a nejde to prostě. No a tohle je zatím taky vysvětlovací video, takže to sakra. Takže race budeme jezdit asi až příštím, takže já se s váma zatím loučím a čusák!